Čau, takže já ti dneska ukážu, jak nastavit stretch resolution do Fortniteu. Nedělá se to přímo v hře, je to celkem jednoduchý, tak se do toho pustíme. Tak sedu si sem, zmáčknu Windows plus R. Tady napíšu tohleto. Procento local updata procento. Dám OK. Tak. Teď si tady sjedu na Fortnite game. Dám saved. Config Windows client. A kliknu tady na Game User Settings a ještě předtím si checknu, jestli tady ve vlastnostech nemám zaškrtý jen pro čtení. Jestli to mám zaškrtý, tak to budete moci jenom číst a neupravovat, takže si to odškrtněte, když tak. Tak rozkliknu to, tady si jdu dolů. A tady mám tu svoji resolution. Je tady ještě tohleto, to můžete změnit taky, ale chcete, já vždycky měním jenom tady to nahoře. A tady si nastavíte tu vaší danou resolution. To je na vás, co si zvolíte za tu resolution. Já hraju třeba tohle, protože se mi na tom hraje asi nejlíp. A zvyšuje vám to výkon i input delay. Vám to zlepšuje. A tady kliknete uložit. A pak jenom dáte normálně uložit. Zakliknete to. Pak jenom restartnete hru, já už to mám přednastavený, takže to dělat nemusím, ale pak stačí jenom restartnout hru. Tak jo, to je všechno.